Takže dámy a pánové, pro dnešní video se staneme manažerem Newcastle United, oficiálně nejbohatšího týmu světa. Ráno přišla SMS, jestli nechci koučovat tenhle ten tým, manažerovat ho. Říkám, že jo, ale za určitých podmínek. První podmínka, dostanu pořádný budget, budu šefovat všemu a budu vyhrávat trofeje. Ty trofeje jsou především na mě samozřejmě a na to, jaký udělám rozhodnutí. Majitele mi říkají, hele, úplně v pohodě, přijď, pošli list s hráčem, co chceš koupit. Říkám, dáme, pánové, tady je list hráčů, který chci přivést do svého budoucího týmu, aby jsme vyhrávali trofeje. Tak jsem mu to poslal a Borec mi říká, hele, povolený máš čtyři přestupy. Čtyři pořádné přestupy, na Posíláme 580 milionů euro. A pokud splníš tyhle ty questy, které tady máš, tak dostaneš do příští sezóny další prachy na utrácení. Takže dámy pánové, jsme tady, aby jsme to prostě ten Newcastle vytáhli tam, kam teďka patří momentálně. Hrajou fakt dobře i a my je chceme na vysoký úrovni. Tak výchovu mládeže tady jako po nás jsou podepsat nějaký hráče, to uděláme. Budování značky, co bychom vyhráli 10k ve venkovních zápasech a co aby jsme podepsali tři hráče narozených na kontinentu Asie. To znamená, že máme čtyři přestupy, ale tři bychom udělali s hráčema z Asie. Finance to v kličku. Uděláme domácí úspěch, co aby jsme se kvalifikovali do Evropské ligy, to minimálně, a vyhráli FA Cup. Ale máme tam takovou klauzuli, že pokud se nám podaří kvalifikovat do ligy mistrů, tak máme slíbený jeden bonus. A určitě se to slyšeli taky, že Ronaldo má nějakou ústní dohodu s Newcastlem, pouze ústní, že pokud Newcastle hitne top 4 a bude hrát ligu mistrů, tak Ronaldo by mohl přijít na hostování nebo u nás klidně i natrvalý přestup a dohrát tu kariéru tady s náma a pomoct nám vyhrát svůj další trofej v lize mistrů. Tak, já jsem tady musel samozřejmě vybírat podle těch hráčů, co chci a tak a když jde o tu Azii, tak tady jsem našel hráče, co by nám mohli do týmu pasovat a zároveň by nám mohli pomoct. Když se páme na náš tým, ten tým ofenzívě není vůbec zlej. i když to nejsou nejlepší ratingy, tak potenciál tam samozřejmě je. Ale co se týká stoperu, 54 rychlost šár. A botman rychlost 58. Target rychlost 69. Jediný tripier je tady s rychlostí 70, ale ten má aspoň dobrý rating. Zbytek obránců je nic moc. To znamená, že naším cílem je přivíst stopera, levou obranu a nejlíp aspoň jednoho týpečka trochu zkušenějšího do zálohy. Tak na tu levou obranu by mohl přijít Tomiasu, když jako původně hraje pravou, ale dokáže hrát i levou. Už mluví v klídečku. Do ty ofenzivy by mohl přijít Kamada. Takže už bychom splnili dva azijský hráče. Na stopera buď Tomori nebo Marquinhos. Tady nevím, čemu dáme přednost. Tomori má menší rating, ale má méně let. A do budoucna je pro nás Tomori asi lepší, ale uvidíme, s kým se domluvíme na lepších podmínkách. A aby jsme splnili tu Ázii, tak tady máme pana Sonalda, který je neskutečný, 29 let, ten už má tolik zkušeností, chce bojovat o trofeje. Jak víme, v tomto mu to úplně nejde. To znamená, že možná se rozhodne pro nás, ale kdo ví. Tak, Trippier, samozřejmě náš kapitán, nás vítá v týmu. My se těšíme na spolupráci, doufám, že nám to půjde. Doufám, že si budeme rozumět. Už nám chodí nějaký nabídky na přestupy. Přišla na Izáka ostat Stoneville za 41 míčů. Já jsem tam dal proti nabídku 51, protože jsme se domluvili s vedením klubu, že pokud by odešel Izák, tak máme povolený hledat jednu ofenzivní posilu navíc. Teď je tady sign Maximin, ze kterým si úplně nejsem jistý. Sice přijde Son, ale potřebujeme tam nějakýho backup záložníka na ty pozici, což nikdo jinak sign Maximin u nás není. Tak jsou schopni nám tady nabídnout 58 milionů za Alexandra Izáka. 83 22 let, je on tam potenciál má krásný, ale možná je pro něho Aston Villa to pravý místo. Potvrdíme to, uvidíme, jak se s nima dohodne. Ale my můžeme začít s přestupama. A jako první je tady Tomiasu. Doufám, že za něho nebudou chtít takže úplný přepal. My teda jako máme peněz samozřejmě dost, ale nemůžeme úplně všechno takzvaně zahodit za jednoho hráče, chápeme se. Takže nakonec prej 38 milionů a půl a napětí už je fakt crazy. A my chceme plnit questy a chceme pozbudit hlavně náš tým, pozvednout ho jak kvalitou, tak tím, že tam přivedeme ten první signing samozřejmě, nechceme netka tady, aby se vědělo, že netka jsme se nedomluvili s prvním hráčem, kterého jsme chtěli podepsat. Tak, roli chce důležitou, to je úplně v pohodě, smlouva na 4 roky, to nám taky vyhovuje, výstupní klauzuly rozhodně zamítáme, nejsem fanoušek výstupních klauzuly, protože se to potom fuck upne úplně jednoduše. Tak, dostal plat 70 tisíc, měl 65 farzenálů, já myslím, že spokojenost na obou stranách. Takže naše první posila. Kozla Tomiasu z Arzenálu za 38 míčů. Tak mám tady druhý tryout na přestup. je to Kamada, hele, a Kamada úplně v pohodě za 50. Za 50. To je dobrý nákup pro nás, nebudem si lhát. Teď už jenom o tom, aby jsme se s tím domluvili na podmínkách a máme to ready. Mluva taky na 4 roky, takže úplný banger, to bereme, žádná výstupní klauzule, plat 50 tisíc, 100 tisíc podpisový bonus, s tím by mohl souhlasit, hele, a nesouhlasí. Co tam ty, tyhle, ty ty bonusy hloupí? Co velký bonus? Jako tady takhle zkusíme, zkusíme snížit a uvidíme. Hele, plat 89, bonus 770. OK, musíme na to kejvnout, protože potřebujeme plnit sponzorské povinnosti. A teď asi náš největší přestup, který bychom teďka učinili, a to je Sonaldo. Sonaldo za 100 milionů, hoši. Sonaldo za 100 milionů, teďka už jsem domluvit na podmínkách. Klíčová role, samozřejmě, to je úplně jasný. Smlouva na 3 roky, bude mu 33 do ty doby. S tím asi my taky souhlasíme, úplně v pohodě. Takhle, 300 tisíc, no. Nejdelší hráč, 300 tisíc plat, milion Podpisový bonus, ale je tady Sonaldo, je tady, naše největší posila by far Za 100 míčů hoši, za 100 míčů a to je v dnešním fotbale úplně v pohodě, protože Son je dobrý fotbalista za 100 milionů A musíme si uvědomit, že v dnešní době chodí Mudrik, který ještě třeba nic nedokázal, taky za 100 milionů Takže my jsme ochotni za 100 milionů za Sona v klíčku dát Tak, takhle zatím vypadá náš tým po malinkatý přestavbě je tady pan Sonaldo samozřejmě, Tomiasu a Kamada. Tak, náš úkol je teďka splněn. Teď je potřeba zařídit Juniorskou akademii, aby jsme splnili i výchovu mládeže. První skautovací síť bude samozřejmě v Itálii. A reálně možná to bude jediná skautovací síť. Možná nám jedna bude stačit italská, protože reálně my máme trošičku jinak plány než si jako akademie. Takže jeden, jeden Five Star, Five Star Scout by nám mohl postačit. Uvidíme, jak se to bude vyvíjet. Kdykoliv, když tak můžeme přidat, samozřejmě. Tak a jelikož tady fakt Izák nakonec odchází, tak jsme dostali odvedení zprávu, že můžeme využít náš budget ještě na příchod jednoho útočníka, ofenzivního hráče. Tak a například máme ještě krásných 400 milionů, takže ta posila může být jako obrovská. A jelikož na mým původním listu byl Harry Kane, který mu teďka taky 28 let a ze Sonem se zná z Totohemu, tak by dává docela smysl ho teď, teďka semka přivíst, protože taky samozřejmě chce trofeje, v Totohemu mu to nejde a ráno tohle by mohlo být velice v pořádku. A potom nám bude zbývat ještě na výběr jeden ze stoperů Tomori Marquinhos, ale teďka jdeme zkusit podepsat Harry Kejna, což možná překoná toho Sona s tou přestupovou částkou. A taky zároveň o něho má zájem Real Madrid, to znamená, že pro koho se rozhodne? Tak a domluvili jsme se tady kámo ze zástupcema Tottenhamu na 130 milionech. 130 míčů a teď ještě uvidíme co plat samozřejmě, protože to taky bude další pálka. Nova tři 3 roky, může úplně být v klídečku, žádná výstupní klauzule, souhlasíme. Plat a bonus dostal to stejný co Son, takže 300 tisíc plat a milion podpisový bonus. Takže Harry Kane je zde, dámy a pánové. Musím říct, že jako sice jsme dostali 60 milionů za Izáka, tak jsme jako zaplatili 70 za Kane, ale jako Kane je trošičku na jiný úrovni, jak Izák samozřejmě. Tak, stále nám zbývá 280 milionů a my máme poslední přestup a to je jeden ze stoperů. Marquinhos žádají až 133 a za Tomoriho 94, takže zkusíme Tomoriho, co na to řekne. Joinout anglický velkoklub. Tak a to nás odpálkoval, i když jsme za něj dali skoro 80 milionů. Tak jo, takže prostě jdeme jako přepal za Markyňose, nebo zkusíme chvilku počkat a dáme to znova. Asi počkáme a dáme to znova. Tak mezi tím Mat Target odchází do Lestru za 14,5 milionů. A my jdeme znova zkusit toho Tomoriho. Doufám, že ho to tentokrát neurazí, zkusíme na trošičku větší část, Uvidíme. vidíme. 90 Kevli kámo, to je přepal. 90 za Tomoriho. Ale dejme tomu, že to je budoucnost anglické obrany, takže doufám, že se nám vyplatí. Roli chce klíčovou, to je úplně jasný. Smlouva na pět let, souhlasí, takže na 5 let pana Tomoriho, výborná práce. Tak a 100 tisíc plat, asi v pohodě, ne, hele? Za 90 míčů sáce Milán, ty vole, tak to je raketa, no. Tak a takhle nějak hoši vypadá náš tým před první sezonou 22-23. Měl jsem nějaký podmínky, abych to tady vedl, podmínky byly zatím splněny, já jsem s naším týmem velice spokojený. Tomiasu, Tomori, který ho takhle posunu, možná sem, nenechám to takhle. Tomiasu, Tom Mory, Kamada přišel, Kane přišel, Son přišel, společně kamo Guimara, že to tady bude víc uprostřed zálohy, takže jsem velice zvědavý na to. Náš kapitán Trippier, 31 let, musí to kamo víc skvěle. Musí to být pravý vůdce na hřišti i mimo něj. Tak chodil jsem k nějaký přestupy na naše, přestupy napítky na naše hráče, ale my už tým necháváme v takovýhle podobě a odehráme první sezonu takhle. Tak tady ještě Murphy odchází do Angers, ale to už bylo podepsáno předtím. Tak na tady první tiskovku dokáže si tým zajít místo v UEFA Europa League, takže Evropská liga, kvalifikovat se je nezbytnost, ano, naše ambice jsou dokonce i výš jak Evropská liga. Co si slibujeme od debutu Tomi a bude pro tým posilou, ano, souhlasíme. Může se Wilson pomalu balit, protože přišel Kane, čekají mě... Kámo, počkej, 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 počkej. Nemůžeme si dovolit dělat chyby, tak on to řeknu. Nechci samozřejmě někoho naštvat. A budu máme v akademii hnedka levý křídlo, levýho záložníka, 65 rating. Filipo, Conti z Itálie 16 let, teďka 65 rating, ale to je velice hezké, velice hezké, hodíme mu semka nějaký plán rozvoje a se na 4 star slabší nohu a necháme ho tady se pomaličku zlepšovat v akademii. Takže dámy a pánové, je zde vyhodnocení první sezony za Newcastle. Já jsem trošičku poměnil sestavu, aby to hráli jinak, protože se mi to nelíbilo, jak to hráli předtím. A tady ta 4 4 1, 1 funguje úplně v klidu. Můžeme tady vidět, že Harry Kane dal 20 gol za 40 zápasů, pak Sonal do 18 za 40 zápasů, jinak zbytek týmu nic moc, takže jsem zjerový, jak jsme schválně skončili, že to vypadá, že to tahali jen tíhleti tí dva z Tottenhamu. vyhrál Liverpool proti Norviči, OK. Karabalka vyhrála Chelsea proti Aston Villa ve finále, dobře. Superporal vyhrál Frankfurt, bereme. Ligu mistrů vyhrál Juventus, který je vole momentálně ve vězení, ty vole borci, což někde na desátý místě, nebo to tam mají, ale vyhráli tady Ligu mistrů u nás, vybora práce hoši. Evropskou ligu vyhrál Řím, OK. A konferenční ligu vyhrál Feyenoord z Nizozemska. Tak a co liga? Brentford, Bournemouth a Southampton se stupují. My potřebujeme top 7 aspoň na. F ne, top 6 na Evropskou ligu. Což doufám, že jsme dali to na devátém místě. OK. 6 je Chelsea. 5, 5 jsme my. OK, my jsme 5. Obot nám nevyšla Liga mistrů. Ježíš Maria, i United má 71. A kamo nebyli jsme, byli jsme v 9 bodů za, za vedoucím Manchesterem City. A za druhý místo, titul nezískal. Ale kamo můžu říct, že dobrý, Evropská liga je možná lepší jak Liga mistrů do druhé sezóny, protože si první můžeme vyzkoušet evropský poháry v Evropské lize a potom až Liga mistrů ve třetí sezóně. Tak do druhé sezóny nastupujeme s 320 miliony. Samozřejmě ten rozpočet by byl tak o 100 milionů větší, jsme se dostali do Ligy mistrů, ale majitelé nám dali 320 milionů na Evropskou ligu, ale já si myslím, že i tak tam vyčarujeme nějaký dobrý přestupy. Myslím, že jinak náš tým je ve skvělý, ve skvělý, formě, hele. Tomiasu na krásných 81 ratingu, Želinton šel na 80, 83 Kamara, Guimareš 85, Almiro na 80, Son 88 a Kane hituje 90, Tomori na 86, hlavička je skvělá, Conti, dívej se, Conti z toho, jo? Z akademie, jak je skvělej. Kasadej to stejný. Tak jinak, co se po nás chce v této sezóně? Výchova že znova podepsat z Juniorské akademie hráče na každé pozici. Goldman, obránce, záležník, útočník. A v průběhu dvou sezón podepište seniorskou smlouvu s jedním mladíkem. Nominujte je do deseti utkání základní sestavy nebo jako náhradníky. Zbývající sezóny dvě. OK. Budování značky zaznamenat 10 čistých kon v sezóně a podepsat smlouvu s jedním veteránem. Vyhrát Evropskou ligu, hustý. Kvalifikace do ligy mistrů, takže top 4 a vyhrát FA Cup, takže už se po nás chcou trofeje. A získat zisk ve vyšších 3 milionů z prodeje mladých hráčů během dvou sezón, počet více sezón dvě, ok, takže budeme prodávat i mladíky. Tak a jelikož samozřejmě my jsme se nedostali do ligy mistrů, ale dostali jsme takový inside info z Al že by se dal domluvit Cristiano Ronaldo, protože Ronaldo by se chtěl vrátit do Evropy. Vůbec už mu nevadí, že to je jenom Evropská liga. A plus našeho vedení jsme dostali informaci, že máme pořád jednoho veterána a Ronaldo by dával asi největší smysl. Takže se zkusíme domluvit na kontraktu s Cristianem Ronaldem. A nejspíš jsme se tady dohodli já zkusím s ním domluvit teďka podmínky a řekneme si k tomu dílu něco víc. Tak a dámy a pánové, domluvili jsme se s Cristiano Ronaldem na dvouletý smlouvě. A to za takový podmínek, že jsme zaplatili 19 milionů plus jsme jim dali Joa Viloka. Takže Joa Vilok v Al Nasru. Díly na Bčko, já myslím, že souhlasím. A jsem zjistil, jak nám Kristiano Ronaldo pomůže v evropských pohárech tu sezónu. Takhle nějak by to mohlo ještě vypadat do druhé sezóny. Son na levo zatím. Uvidíme, koho teďka ještě přivedeme. Už je tohle není finální soupiska, ale na dva útočníci. Na dva útočníky Ronaldo a Kane. Takhle tady spolu Kamada pod nima. To zatím může zůstat. Gujmareš jako defenzivní, to vyhovuje. Ale máme tady Tomorio, který je dobrý. Plus je tady Botman, který furt podle mě mu něco schází. Tak a my tady máme na výběr ze stoperu Furto a anebo tady máme Guardiola, což je mladý talent. Joško Guardiol, furt v Lipsku a reálně do anglického fotbalu by se k nám mohl hodit. Sice se mluví o tom, že by měli do Liverpoolu, ale když je předběhneme, tak si myslím, že vyhrajeme kámo tohleto přestupové období, protože Joško Guardiol to je budoucí talent. A s mistrem Guardiolem jsme se hoši domluvili a docela, docela dobrý podmínky, jakože ani žádný přepal, jak přestupní částka, tak jako nějaká jeho smlouva. Všechno to proběhlo úplně v klidečku. Sedm 72 milionů za Guardiola si myslím, že je stýl. Stýl. V dnešním fotbale by klidně mohl za 130. Když se dalo tolik úplně za McWire, tak si myslím, že za Guardiola by to úplně v klidu mohli vysypat taky. Tak a tím pádem Guardiola doplňuje Tomoriho v naší stoperské dvojici. Začíná se to fakt rysovat hezky. A jediná slabina, která tak začíná se jako rysovat, je tady pan Almiron. 29 let, potenciál už moc větší není, to znamená, že pravý křídlo, pravý záložník je nejspíš na cestě tohleto přestupový období. Tak a dámy a pánové, naše pravý křídlo je zde. Bylo to hodně těžké přemlouvání, protože přece jenom Arsenal se minulou sezónu ocitl na druhém místě a bude hrát ligu mistrů. My budeme hrát jenom Evropskou ligu, ale když jsem tady panu Sakovi ukázal náš projekt, Samozřejmě já jsem za ním musel jako přijet, pozvat jsem ho na večeři, všechno jsem mu ukázal, dokumenty, jak si představu naši vizi a docela se mu to zalíbilo, druhý den ráno mi volá a říká, hele, beru to. Říkám, OK, máš tam zarezervované číslo 7 a jdeme spolu tady rozjet budoucnost. Že buka jako saka do Newcastle za 120 milionů a rozhodná se ho nechtěla ani náhodou zbavit, proto 120 míčů docela přepal, Ale, ale my jsme byli ochotní to zaplatit. Tak a když se na to teďka dívám, i lavička vypadá skvěle. Náš základní, základní naše jedenáctka vypadá dokonale. Saka, Trippier, Guardio, Tomori, Guimareš, Kamada, Son, Tomiasu. Poup v bránce, který ještě furt může růst i v 31 letech. Mo 200 cm, skoro, bez jednoho centáčku. To znamená, že Poup ještě furt drží, ještě půjde na 84 let v této sezónu. A já myslím, že takhle bude vypadat náš tým do sezóny číslo dvě. Tým, který by 100%, na 100% měl vyhrát tu Evropskou ligu a bojovat o top 4, aby příští rok byla Liga mistrů. Teď nám přišla teďka nabídka na Almirona za 24. Já přemýšlím o tom, že bych ho možná... Možná ho pošleme, ať ho nedržíme na střídačce. Pošleme ho do Atalanty. Uvidíme, jak se s nima dohodne. Takže dámy a pánové, je zde vyhodnocení druhé sezóny. Víte, že naši hráči jsou docela v klídečku. Počkat, tak na toho Guimarača že jsem mohl dát takhle, OK. Naši hráči už jdou nahoru. Son 90, Ronaldo 83, kámo, padá rychlostí blesku, rychlost 70, ježíš, 3 taky padá. Takže budeme hledat jiného útočníka, budu hledat jiného pravýho beka. Jsem zvědavěj, jak moc Ronaldo byl přínosný pro tým nebo nebyl. Ráči na lavici, taky půjde ma Maxim dokonce s ratingem nahoru, OK. A naše stoperská dvojice vypadá dobře, jak jsem říkal, poup na 84. A kámo, Kane dal 34 gólů ze 49 zápasů. Tak to je neskutečný. Polovinu toho dal Son. Kamada dával 9, Guimaraes 7, Saka 7, Ronaldo 7 gólů, 3 asistence. Ale kámo zase 39 let, no ale nevím, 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 nevím. Tomori dal stejně gol jako Wilson, to taky není moc v pohodě. Saka od něho jsem trošičku teda čekal víc, šel o dva ratingy nahoru, ale se 7 gólů, 7 asistů na první sezónu. Uvidíme, jak jsme se umístili kámo v různých soutěžích. Víte, že hodnocení šlo trošičku dolů, takže bych řekl, že to nebude úplná výhra. FK vyhrála Chelsea 4-1. Sváně, kde jsme skončili, kde jsme skončili my, Ježíš Maria. A až se vypadli právě z Chelsea ve čtvrtém kole. OK, OK. Taky jsme chytli nejtěžšího soupeře, co tam mohl být, tak jo. Karabauka vyhrál United, OK. Super pohár vyhrál Řím nad Juventusem. Ligu mi vyhrálo Cityčko nad Dortmundem, nevěřím svým očím. Cityčko prolomilo, kámo, prolomilo tu jejich kledbu a vyhrál konečně Ligu mistrů. Tak my jsme byli samozřejmě v Evropské lize. Měli jsme skupinu s Olympic Lyonem, Kang a FCSB. Prolitli jsme skupinu docela dobře z druhého místa, což je škoda, jsme nešli z prvního. A my jsme vypadli hnedka v tom úvodě, my jsme vypadli z Plzní, ty vole. Bojala, pladě, věcůj, <laughs> No tak to je neuvěřitelný, tak proto je ten paleček dolů, protože oni to po nás chtěli vyhrát a nás, nás vyřadila Plzeň, tak to se úplně zbláznil. Arsenal vypadlo s Frankfurtem 1-6, v osmi finále, Plzeň málem v osmi, kámo, Plzeň má v osmi finále vyřadila i Lyon, což už 43, Ok. tady to vyhrál Ajax, okej, ok. okay. Konferenční ligu vyhrál Hank a zároveň se teďka hrají mistrovství Evropy, že euro, ale to nás nezajímá. Ale Česko je ve, skupině s Itálií, Polskem a Velsem, takže postup by mohl být. Tak a teďka Premier League. Watford, Sheffield a Fulham se stupuje. Barny se zachránilo. A teďka, kde jsme skončili my, jestli máme ligu mistrů nebo ne. Máme Arsenal 7, to znamená, že bychom mohli někoho uloupit z Arsenalu, že nebudou hrát poháry, nebo že nebudou hrát ligu mistrů. Toto je 6. Pátý sítičko, my jsme top 4, jsme top 4, hoši. Ty vole, že by titul možná. A No, kamo ne, ne, ne. Kamu, ale počkej, Cityčko pátý za o 15 bodů za náma. Třetí United, Liverpool a Chelsea, kámo. Chelsea je nějaká nedopomaná. Chelsea vyhrála ligu, no OK. Tak se to teda nebyla nějaká výhra. Tu Evropskou ligu jsme pěkně pokazili, ale jsme v Lize na příští sezónu. Kane byl vyhlášen nejlepším hráčem Premier League. Pope byl jmenován brankářem soutěže. A to je crazy. A Kane vyhrál nejlepšího hráče za měsíc Duben. No OK. Tak jsem zvědavý, jak si budeme víc v sezóně číslo 3. A jsme ve třetí sezóně Ronaldo už je na 82 ratingu. Tak to je velice zlí, ale že velice zlý. Bude nahradit tuhle tu Nedá se nic dělat, prostě bude to realita. Tak co se tady po nás chce? Hodnocení vaše popularity slabé. My to samozřejmě zlepšíme. Výchova mládeže je furt to stejný budování značky. Zaznamenáte sérii pěti čestých kont v této sezóně. OK, to by se asi mělo povíst. Podepište smlouvu s dvěma hráči jiné národnosti než je klub a je to nejvyšší priorita. To uděláme určitě, není problém. Finance to musíme prodat ty získující 3 miliony z prodej mladých hráčů, ok, to uděláme. Domácí úspěch, z ligového titulu, vyhrát FA Cup a v Lize mistrů postup do finále. No wow, ok, cíle jsou velký, ale není se čemu divit. A tohle je docela nízká priorita, že kdyby to se náhodou nepodařilo vyhrát ligu mistrů, tak zase taková pohroma to nebude. Ale z ligového titulu, a vítězství FJ Cup už je střední, kam už to po nás chcou. Taky nám dali 300 milionů na přestupy. To znamená, že my za těch 300 milionů musíme přivízt pravýho beka a útočníka. Tak mezi tím tady podepisu smlouvu dál s hráčem a podepsal jsem dál Kejna na další dva roky. Po další rok podepíšeme Ronalda, ale role už sporadická v týmu, už samozřejmě nemůže po nás aby byl klíčový, to bohužel nejde. Joelin taky vorok, Miller v United, ok, to jsou z přestupy jsou zajímavý, Bellingham v Atletiku, některé přestupy jsou fakt zajímavý. Ale přestupama začneme my, potřebujeme beka, Sice potřebujeme pravýho beka, ale oficiálně přece Tomiasu je pravý back. To znamená, že bychom si mohli přivést Nuno Mendéše. Nuno Mendeš k nám do týmu a úplně v klídečku můžeme Tomiasu ho přesunout na pravou stranu a budeme mít dva full které jsou fakt jako najetí. Slumova na jeti. pět let, ideálka všechno tohle. Tak domluveno, Nuno Mendéš přestupuje do Newcastle a uvidíme, jak mu půjde anglický fotbal. 80 míčů jsme za něho vyplázli do Paříže, ale asi pohodíš se. Tak, takže furt máme 200 milionů a schází nám útočí. Někdo, kdo nám pomůže, kdo pomůže Keynovi v útoku, vyrovná ho tak nějak jako s gólama a pomůže nám vyhrát premiér League tuhletu sezónu. A do útoku mi nenapadl někdo jiný, než můj oblíbenec Irl Julian Alvarez, 24 let teďka, 84 rating, potenciál neskutečný, sky's the limit. A teďka by nám mohl pomoct vyhrát, protože jenom fůr se tam pere o místo v základu s Haalandem, často střídá, ale u nás dostane 100% péči. Tak a s Alvarezem jsme se úplně v klidečku domluvili hoši a další posila je zde Nuno Mendes a Alvarez a možná to reálně bude všechno, protože já nevím, co bychom reálně na tom týmu mohli zlepšit. Za 70 milionů, já myslím, že ideálka. Alvarez, Kane, tady Kamada, Guimarež na defenzivním, Sakason, Mendes, Tomori Guardiol, Tomiasu a Pouf v brance. Pouf Pouf, asi poslední sezóna, poslední šance na to vyhrát trofej s náma. Tak tady nám odchází Sain Maxim, který si požádal o přestup. Koupil ho Lipsko od nás a důvod přestupu je takový, že prostě mu nevyhovuje to, jak moc hraje, ale by se na jeho místě sonal do, to znamená, že mu nebudeme bránit a pošlem ho dál. A s tím, že odešel ta Maximem, Maximum, bychom potřebovali zaplnit nejlepšího místo, a tím byl my být Kiki Kvaradona z Neapole. To jméno mi dělá problém, že to prostě Kvaradona Neapol, chápeme se. No, pán se trošičku urazil a možná je to dobře, mě, že tady došlo, že vlastně Martin Odegaard byl jeden z mých cílů hned na začátku, když jsem přišel do Newcastle a nějak na něho nebylo místo, protože předtím nedávalo moc smysl, aby jsme si ho vzali, když, když on byl kapitán týmu, který hrál ligu mistrů a my jsme hráli Evropskou ligu. Teď jsme vypadli z Plzně, ještě by the way. Ale teďka on není v lize a my jo. To znamená, že kdyby jsme dali nějakou dobrou nabídku, tak možná mohl joinout náš tým. Takže pánové, a domluvili jsme se s Martinem Odegaardem. Kapitána Arsenalu jsme vykoupili, protože Borec měl jako jednu z podmínek hrát ligu mistrů. Klasicky jsme mu ukázali náš plán, stejně jako Sakovi. Taky s ním souhlasil. Saka se na tom dost podílel, přemlouval ho společně s náma a Odegard na to kývnul a máme ho teďka v týmu. Tak to znamená, že se bude třeba společně s Kamadou. Máme Odegarda, Alvarez, a Kejna. Takže tohleto přestupový období přišel Mendes. Že Odegaard, přišel Alvarez. To je neskutečný tým, dámy a pánové. Neskutečný tým. Tenhle ten tým musí dominovat Premier League tuhle sezónu. By far, by far. Tak jsem zrovna, jak si tenhle ten tým povede v třetí sezóně. Doufám, že se nám toho podaří vyhrát co nejvíc a hlavně tu Premier League. Takže dáme pánové, máme zde konec třetí sezóny. Uvidíme, co nám to ta simulace tady vyhodila za výsledky. To jdeme na náš tým, hele, jak to tady vypadá. Alvarez 85 rating 91. Odegaard už se blíží 90. OK, Guardiol Tomori 88. Tomiasovi to jde na ty pravé straně. Mendeš 87. To se super posral. Ronaldo na 79. kamo ten hodně padl. Mám tady Tomase, tady přišel jako kamo region někoho. ani nevím koho. A myslím, že i Young přišel. Ne, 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 Novák přišel jako region taky, hele. Mám tady tady hráče, jsem potřeboval plnit kvestíky a nějak sakra na 91 taky ratingu, ten neskutečný tým. Poupě dokonce na 86. Tak nějaký statistiky. Kane nejlepší střelec tyhle ty sezóny. 31 let dal za 58 zápasů 27 gólů, ale dal taky 22 asistenci. je kamo na zlatý míč, teď takovýhle výkon. No se úplně posral. Záleží, jestli je, dělám nějakou trofej, protože pokud nebude trofej, nebude stoprocentně žádný, žádný zlatý míč. Son 26 gólů 10 asistencí, Alvarez 20 gólů 4 asistence, Odega 13 gólů 13 asistencí, Saka 10 gólů 9 asistencí, Ronaldo Kamo z 26 zápasů dal 8 gólů. 40 let, 79 rating kudák, ale dal i tak 8 gólů. A i Guardiola má 3 gólů 3 asistence, Nuno Medeš má asistence, hele, docela klídeček bych řekl ten tým. A naše největší tržní hodnota Kamo, schválně jako taková zajímavost, je Saka se 162 milionama tržní hodnota. Odegaard 112 milionů, Kane 111, Tomori 97, Mendes 97, Son 97, Guardiola 92. Okej, okay, ochu, to je docela, docela crazy ten saka, ne? Za Sa 162 milionů, ty vole. Můžeme se pak se tady daří hráčům na hostování, Longstaff samozřejmě šel do Realu Madrid hostovat. A to nebyl nějaký junior, na ostování je Conti, který má 73 rating, ale Žádný jako junior nebyl úplně nějaké extrémně nakonec najetý. Ale uvidím, hele, uvidím, co s těma juniora má, ale říkám, my to na juniora moc nehrajeme tady, že jo. Tak, a teďka se dozvíme, jestli máme nějaký trofé a jestli jsme něco vyhráli, buď Ligu mistrů nebo Premier League, tak je to možná poslední sezóna. Teď jsme porazili Nottingham Forest v fake upu v pátém kole, v šestém kole jsme porazili CTčko na penalty. Tady vidím nějaký bůk. Manchester City vítěz na penalty 4-3. Přesto jsem v semifinále já a ne, ne oni. To nechápu. To nechápu. Oni vyhráli 4-3, ale já jsem postoupil a já jsem to vyhrál. Takže máme trofej, máme FA Cup. Ale úplně nerozumím tomuhle. Ale ok. Tak máme radost, ne? Máme FA Cup. Ty vole, a to fuck, ale to vůbec nechápu, co se teďka stalo. Ale první trofej FA Cup. Tak Cup jsme vypadli ve čtvrtém kole proti Aston Villa. No to se úplně zbláznil. A Aston Villa došla až do finále tam prohla se Cityčkem. Takže Karabaka nemáme. Zatím jedna trofej. Super vyhrál taky 41. 4 na to, jak jsem. Tak a co naše Liga mistrů? Skupina Atletico Madrid, Celtic a Benfica. Šli jsme z druhého místa. Tak to jsem zvědavý. Na to šel Real Sporting, Dortmund vypadl, Paris Inter, Liverpool, AZ Alkmaar, Juventus nepostoupil, Řím City, Plzeň, kámo, můj soupeř, který mi vyřadil. Doufám, že mi tady nevyřadil někdo takovýhle jak na úrovni Plzně. Takže osmi finále, 4-1 v součtu Barcelonu, OK. Ve čtvrtfinále 2-0 Liverpool. V semifinále 6-3 Real Madrid. My jsme ve finále, dámy a pánové. My jsme ve finále proti Parisu. Gadem, show me to teďka, ukaž mi to. Je yes, z 2-1, kámo. Máme Ligu mistrů, no se úplně posral. Takže Liga mistrů je tam, kámo, ale vata. Pak 6-3 součtu. Tak jsme dali, kámo, jo, takže. Takže dobrý náš tým, jako jsem říkal, že má na vítězství a super. Evropskou ligu bylo, kámo, derby. Kámo, londýnský derby ve finále Evropské ligy. A nakonec to vyhrál Tottenham Arsenal. Nevyhrál Evropskou ligu. Konferenční ligu vyhrál Real Betis m 3-2, ale je zajímavý, že ve všech, ve všech soutěžích byly anglický týmy ve finále, tak to je crazy. Takže máme FA Cup, Ligumistrů a jak jsme dopadli v Lize. Bude to treble nebo to bude disaster Brentford, samozřejmě tam Brighton se stupou. Barnley se zase udrželo O jeden jediný bod na konci. Arsenal na 12. místě. Co se to stalo? My jsme jim koupili dva Dva základní hráče a oni šli úplně dolů. Leicester 8, 7, 6, Totohem. Pátá část, jsme top 4, jsme top 4, jsme top 4. OK, Manchester City čtvrtý Liverpool třetí. Kam jsme top 2? My jsme top 2. Kdo tam je? United a my. United a my. Kamu United a my? United a, my. United a my. Titul, ty jsem to 4 vole. 74 střelných gólů, jsme dostali. Kam nemám nejvíc, nejvíc střelných gólů. Cityčko je lepší jak my, ale o jeden jediný bod, kámo. O jeden jediný bod proti United. A Liverpool mě taky úplně stejně. Tak moc close. Ale máme treble, kámo. Ve třetí sezóně s tím jsem ani nepočítal. Já jsem doufal, že bude jedna trofej a my máme actually treble, tak to je magořina. Takže tenhle ten tým to dokázal. Hurricane, Son, Saka, Odegaard, Alvarez, Guimaraes, Mendes, Tomori, Guardiola, Tomiasu a Poup to dotáhli. Plus 60 letý Ronaldo samozřejmě to dotáhl taky. To je jak crazy video, ty magore. S tím pádem my to můžeme ukončit teďka třetí sezónou. Nám se povedlo vyhrát všechno. Čtvrtá sezona v tomhle případě nedává smysl. Takže my to tady můžeme ukončit třetí sezónou? Nám se povedlo vyhrát všechno. My máme treble ve třetí sezóně. S tím jsem nepočítal ani náhodou. Když jsme v Evropské lize vypadli z Plzní, ale jako ty posily potom byly nehorázní. to se jako musí nechat, že ten tým fakt jako měl na to vyhrát Ligu mistrů. A i vyhrát Premier League a myslím, že to máme zaslouženě. Takže jako hele, myslím, že vsadili dobrou kartu, ne? Že mě nechali tady manažerovat Newcastle. Dostali seznam lidí a dívej se, dal jsem jim ty trofeje, dal jsem jim ty trofeje, Luka ty Fossy, klasicky doručil to, co slíbil. A pokud tě video bavilo, dávaj like, dávaj odběr, zapni si zvoneček. Pokud chceš víc takové série na přestavby, tak do komentu napiš, za aby by měla být další přestavba, nebo by se mohli zachránit, předělat cokoliv. Chápeš prostě ten, ten point? Luka Tifosi je ready na výzvu. Join náš Discord, sleduj mi na Instagramu a hitujte ten subscribe button. Blížíme se pomaličku k litru. A ti přeju krásný den a vidíme se zase brzo. Čus. Nie twoich ludzi na melas Bo tutaj jeden, drugi, trzeci to umiera po belach. Z lewej suka daje dupy, prawej kolega A ten pojeb kręci stary, że już poznał rapera Nie wierzę, afera Wsiąka chyba zabiera Nie wierzę, wierzę. afera o impreza